znáte možná právě také takové jedno povídání, kdy přijde jeden člověk, pán, domů a teď zavře dveře za sebou a říká, co jsem to jenom chtěl. A za nic na světě si nemohl vzpomenout. Říkal, aha, možná mám hlad. Tak šel a vzal si jídlo, najedl se a najednou zjistil, že to není to pravé, co vlastně se ozývalo v jeho nitru. Tak zase říká, co jsem to jenom chtěl. No možná mám žízeň. A tak šel, napil se a zase ta jeho touha v té duši se neupokojila. A tak zase říká, co jsem to jenom chtěl. Ano a už má takový plán a říká, no aha, já jsem se chtěl vykoupat. Tak si napustil vanu, lehl do vany a zase po chvíli říká, ne, to není ono, to prostě bylo něco jiného. A jak si v té vaně tak leží a přemýšlí, co jsem to jenom chtěl, tak najednou říká, aha, už to mám, já jsem si chtěl sundat lyže. Samozřejmě toto je také slovo na den, ale ono to zní trošku jinak, tady je napsáno, co chcete, aby druzi dělali vám, dělejte vy jim, tak možná, že máte trošku radost z toho vtipu. Chci vám na začátek říct, jak se dá prakticky konkrétně žít toto Boží slovo a potom jenom jak na to. Prakticky to začíná v podstatě u každého z nás ráno. Zazvoní budík, vstanete, jdete do koupelny, z rádia se, podíváte se teda do zrcadla, že jo, tam bývá, z rána se ozve dobré ráno. A vy si řeknete, co, dobré ráno s tímto člověkem, s touto příšerou? A najednou se usmějeme do toho zrcadla a někdo má ten úspěch takový širší, že jsou třeba až plomby vidět a řekneme, aha, už je to lepší. A někdy jsme tak vytrvali, že se doslova zahledíme do toho zrcadla na sebe a vůbec to není malicherný. A tak to je takový asi praktický návod, jak žít toto dnešní Boží slovo, co chcete, aby druzi dělali vám, dělejte vy jim. My dost často slyšíme, že se máme totiž usmívat, že máme být hodní, že máme být milí, že máme být spravedliví, že máme rozdávat druhým lidem různé věci a tak dále a tak dále. A náš život se často pohybuje v takové rovině musíš, musím být dobrý, musím být úsměvný, musím prostě perfektní křesťan. A ono se nám to nedaří. A tak jsme z toho takový kolikrát přešli a zvadli. Ale ona je asi chyba někde jinde. Protože my se ženeme jakoby zatím musím něco být a musím něco umět a musím nějak vypadat. A zapomínáme, že to vychází úplně od někud, od inut. A o tom nám právě říká takový krátký příběh jednoho islámského světce, který říká nebo mluví o pánu Ježíši, jak prochází izraelskou vesnici. A když Ježíš přišel do té vesnice, tak Izraelité na něho házeli kameni a měli takové nádávky na něho a podobně. A Ježíš jim žehnal. A ten jeho doprovod, jeho průvodce mu říká, ty oni tady na tebe nadávají, hází po tobě kamení a ty jim žehnáš. A Ježíš mu říká, víš, já rozdávám z toho, co mám ve svém měšci. A tak tady to je asi ta odpověď na to, co dělat jako prvně, máme-li se chovat dobře, slušně, máme-li být usměvavý a tak dále. Naše první starost by měla být skutečně o naši vlastní duši. O to, aby ta naše vlastní duše byla opravdu čistá, aby v té duši opravdu Pán Bůh mohl žít a působit a s tím souvisí, aby naše cesta skutečně směřovala za Pánem Ježíšem. A jestliže první moje starost je o to, aby v mé duši byl Bůh, tak všechno to, že se mám usmívat, že budu vlídný, že dokážu odpouštět a tak dále, to přijde totiž úplně samo. A jestliže tedy chceme nebo máme samozřejmě také měnit prostředí, ve kterém žijeme, svět, ve kterém se pohybujeme, tak musíme začít starostí o vlastní duši. Tak ať se nám daří.